vážným zraněním skončila v sobotu hra chlapce s pyrotechnikou. Ohňostroj zkoušel zřejmě rozebrat a explodoval mu v rukách. K neštěstí došlo na Českokrumlovsku a případ vyšetřují kapličtí policisté. Chlapec si hrál s pyrotechnikou v pokoji rodinného domu. Exploze mu těžce poranila obě ruce. Pro chlapce musel přiletět vrtulník, který ho přepravil do českobudějovické nemocnice. Případ vyšetřují kapličtí policisté a protože chlapci ještě není 15 let, zřejmě obviní z trestného činu těžké ublížení na zdraví z nedbalosti toho, kdo mu k pyrotechnice umožnil přístup. Záchranáři varují, že pyrotechnika do rukou dětí nepatří. Jsou to věci, které mají stát o samotě někde, oni je vystřelí z ruky nebo prostě je použijou tak, jak se použít nemá a ten problém je na světě, i když je sebebezpečnější. Ta pyrotechnika, pořád je to pyrotechnika, je tam plamen, teplota, výbuch, to znamená, že k těm zraněním bohužel dochází pravidelně a čím menší to dítě je, tím horší to poranění je. Ošklivé popáleniny to způsobuje a poměrně velké v obličeji, na trupu, může od toho chytit oděv, tudíž vznikne popálenina skutečně celého těla, může ten dotyčný přijít o oči, velmi často střepiny z toho můžou skutečně, i když jsou třeba papírové, zničit naprosto to oko nebo poškodit sluch, amputace částí prstů, celých prstů, nedej bože i pažet.